Dámy a pánové, možná se vám to také stalo. Zvoní vám telefon, neznámé číslo, vy to zvednete a na druhé straně příjemná osoba. A vám možná někdy problesklo hlavou, kdo vám to volá, z jakého místa a jak celý ekosystém call centra funguje. A právě to je téma dalšího dílu podcastu Exteria a dneska s vedoucím call centra společnosti Exteria Jakubem Machálkem. Jakube, dobrý den. Dobrý den. Dneska jsem se tady k vám těšil, tak doufám, že to bude tak příjemně naladěná atmosféra a příjemný rozhovor. A já jsem se těšil na vás. Děkuji. Já jsem se těšil na vás, protože to, co jsem říkal na začátku, tak se mi často stává. A já se často zamýšlím, kdo je na té druhé straně a jak ekosystém call centra vlastně funguje. Ale než se k tomu dostaneme, tak by mě zajímalo, jak vy jste se dostal na roli vedoucího call centra, anebo vůbec, jak jste se dostal ke call centru? Tak vlastně já jsem se ke call centru dostal už někdy v roce 2016 či 2017, tak nějak to bylo, úplně přesně si to nepamatuju. Bylo to vlastně korporátní call centrum, kde byl takový ten typický prodej, jo? Jak si to všichni dokážeme představit i z nějakých filmů, takové ty typické koje, kde máte asi 100 lidí, chaos, jako byl to opravdu jako chaos v tom správném slova smyslu. Protože se tam vlastně ti operátoři přes sebe takzvaně přeřvávali a byl to takový jakoby řízený chaos. A byla to ale zajímavá zkušenost, jo, ale s odstupem času, když na to takhle vzpomínám, tak ač to byla zajímavá zkušenost, tak věřím, že dlouhodobě to nebylo nic pro mě, jo, proto jsem teď tam, kde jsem, na jiném call centru, to dneska určitě společně rozebereme, jak to tam vypadá oproti těm korporátním. A je to takzvaně 101. Jsem tady opravdu jako v Exterii velmi spokojen, když to zhodnotím ještě s tím korporátním, tak opravdu to je něco jiného. To moc rád slyším, já bych možná i navázal na to, že jste v tom biznise, to dá říct, od roku 2016, 2017. Ano. A to, co jste popisoval, tak já si říkám, že to musí být extrémně náročné na psychiku. Jednak to pracovní prostředí, ale i samozřejmě to, že voláte na neznámá čísla. Mnohdy na té druhé straně zachytíte lidi v různých situacích. Ano. A že musíte být velmi dobře mentálně vybaveni. Samozřejmě, to máte pravdu, to určitě, ale důležité je nebát se toho, jo. Myslím si, že třeba je daleko složitější, když je člověk třeba obchodníkem a dělá nějaký face to face. Tady tohle vlastně říkám i svým podřízeným nebo svým kolegům, že se nemusí bát, jo. Ten člověk vás nikdy neuvidí, nebude prostě nějak s vámi interaktovat nebo něco podobného, jako nějakou, řekněme, přímo face to face, jo, nebude na vás útočit a hlavně my se zabýváme BOZP a požární ochranou a to si myslím, že těm lidem není tak jakoby protivné, než když jim tlačíte nějaké služby, což třeba nepotřebují nějaký předražený paušál, takže ti lidé nás celkem i poslouchají, jo, proti jiným nějakým call centrum, které jsem zažil, tak tady je to opravdu trošku něco jiného a důležité je namotivovat ty lidi, mé podřízené, aby se toho nebáli a vysvětlit jim, jak to opravdu probíhá, že ten člověk vás nikdy neuvidí a je to jenom o tom vašem hlasu. Jo, není to nějaké vyjadřování, řeč těla a podobně, to tam samozřejmě nehraje roli a nebát se jít do toho a poté samozřejmě vlastně umět vypnout nebo vymezit tu pracovní část a tu osobní. Jo, potom třeba i nepříjemném hovoru, tak nebrat si to nějak osobně nebo něco a samozřejmě jakoby to vypustit z hlavy. Není to práce pro každého, to uznávám samozřejmě, ale myslím si, že jde to natrénovat, aby ten člověk vlastně byl mentálně schopný tohle dělat. Jak říkám, není to práce pro každého, ale pokud s tím člověkem budu pracovat a pokud ten člověk samozřejmě chce jít do toho, tak tam nevidím žádný problém. Není to nějaké vymezení, že ten by to mohl dělat a ten ne. A Jakube, to se zeptám, jaká je vaše příprava na běžný den, anebo jaká byla vaše příprava, když jste byl ještě řadový operátor call centra, právě na to, abyste se připravil na takové možná někdy i vypjaté situace, že se dokážete vypnout a odpoutat i od nepříjemného hovoru? Ano, tak pokud to vezmeme prvně z toho pohledu operátora, kde jsem vlastně začínal, tak tam nějaká speciální příprava předtím asi nebyla. Opravdu jenom si sám sobě říct, že není se čeho bát, už jak jsem říkal. Samozřejmě já si myslím o sobě, že jsem jako mentálně celkem zdatný,
někdo nebo něco mě jen tak nerozhodí, takže tam ta příprava nebyla pro mě osobně tak důležitá. Věřím, že třeba, jak se setkávám v praxi, tak takové ty, řekněme, mladší ročníky, co zažili tu covidovou dobu, pro ně to může být samozřejmě složitější. Jo? Já už jsem samozřejmě i před tím covidem takhle byl na call centru, takže já jsem vůči tomu obrněný, ale řekněme, že co se týká vlastně těch nováčků, tak tam to možná ti mladší mají trošku složitější díky tomu covidu. Když jsem byl vlastně operátor, tak jsem se nějak nepřipravoval, dneska už se samozřejmě musím připravovat, jakožto vedoucí call centra, musím samozřejmě promýšlet, co budeme ten daný den dělat, co je potřeba samozřejmě, na co se soustředit a podobně. Já samozřejmě každý den s naším regionálním manažerem i probírám, co by bylo nebo nebylo potřeba, samozřejmě na koho se soustředit a na koho méně se soustředit a poté samozřejmě musím to předat svým podřízeným a nějak jako řekl bych, neagresivně jim vysvětlit, co je opravdu potřeba, ač to není třeba někdy příjemné. Jo, vím, že jsou třeba jako nějaké, řekněme, obchodáci méně oblíbení nebo více oblíbení, takže i toho méně oblíbeného bych tam samozřejmě musel implementovat a někomu to dát, tak já se snažím těm podřízeným to tak nějak hezky prodat, jo, jakože, ale to máme radost, dneska budeme mít Ostravu, jo, samozřejmě pro ně to není třeba tak příjemné, ale já jim to umím takzvaně prodat prostě, jo. Obrátit to do pozitivna, že? Ano, samozřejmě, to je velmi důležité i z toho pohledu vedoucího všechno takhle jakoby obrátit, protože samozřejmě i v životě to tak je, jo, že věci mají své stinné stránky i své pozitivní, tak pojďme se raději dívat na ty pozitivní stránky a takhle jim to prodávám. Mně se líbí ta vaše rétorika, že takhle jim to prodávám a přijde mi, že v té vaší činnosti, v té vaší konkrétní činnosti osobní, se musí snoubit jednak to, že musíte umět vést lidi, zároveň musíte být tak trochu marketér i obchodník. To je pravda. A jste tak jako biznisově naladěn. Tak já jsem tak biznisově naladěn už, řekněme, od útlého věku, jo. Já i předtím, než vůbec jsem tuhletu práci začal, tak vlastně celkově můj celý život, nebo ne, že celý život, ale ten pozdější věk, ten profesní, tak už i v tom osobním životě, já teď trošku odbočím, ale vlastně zhruba kolem 15-16 let můj kamarád měl známého, nebo svého strejdu v rádiu a pořád jsme dostávali nějaké lístky na nějaké akce kulturní, které jsme třeba neměli zájem, ale ty lístky jsme fyzicky měli. Takže jsme si řekli, on se vždycky bál úplně, co s těma lístkama mám dělat. Říkám, tak je přece prodáme, ne? On úplně, no jo, ale já se bojím jako oslovit lidi. Kdysi ještě tolik Facebooky nebyly tyhle sociální sítě, takže co jsme udělali? Šel jsem normálně do ulice, normálně jsem se postavil před tu ČEZ arénu a prostě jsem ty lidi oslovil s tím, že bude koncert, prostě, že tady mám pro ně nějaké levnější lístky, že se nemusí bát, ukázal jsem jim originalitu těch lístků. No a ten kamarád vždycky na mě jako koukal, jako co to dělám úplně, já bych se bál prostě oslovit ty lidi a říkám, ale ty lidi tě nekousnou, jo. A říkám, a my z toho budeme mít jako užitek, my z toho budeme mít peníze, takže přece, když chceme peníze, tak je to přece i v normálním životě, tak proto musíme něco udělat. Víc z nějaké té své komfortní zóny a prostě jít těm lidem naproti, takže už tehdy jsem zjistil, i vlastně mnoho přátel mi to říkalo, ty bys měl být businessman nebo něco takového, jo. Takže jsem už tak jako i na té střední, já jsem teda studoval telekomunikační školu, což je úplně něco jiného. A to máme společného? Já jsem studoval telekomunikace na střední škole. V Porubě? Ne, v Kolíně. Aha, já jsem teda tady z Ostravy, takže v Porubě a vlastně i prostě moji přátelé, oni vždycky říkali, ty bys prodal i mrtvému zimník, jak se to říká. A říkám, jo, tak jako kdybych z toho měl jako užitek, a tak proč by ne, jo. Takže už tehdy jsem prostě věděl, že já jsem jako biznisově naladěn, ale úplně sám jsem se nechtěl přímo pustit do nějakého biznisu, jako otevřít si vlastní firmu nebo něco. Takže vlastně, když si nad tím takhle zamyslím, tak nějaká taková zlatá střední cesta je právě něco jako to call centrum. Ať už to prodejní v tom korporátu, anebo momentálně to v exteri. To teda není prodejní, tam se domlouvají schůzky, ale samozřejmě využívám tam svůj biznisový nějaký takový mindset nebo něco takového a předávám to samozřejmě teď momentálně svým podřízeným dál. Já se u toho usmívám, protože musím potvrdit, že z vás to vysloveně čiší. Tak děkuju. Vy kolik máte pod sebou kolegů a kolegyň? Kolik lidí vedete? Samozřejmě není to pevné číslo, neustále se to mění, to je jasný, ale bavíme se zhruba kolem 10 lidí. Jo, já si myslím, že i kdyby to bylo třeba dvojnásobek, tak není to úplně vhodné, jelikož bych se nemohl těm jednotlivcům věnovat. Já jsem za tu dobu, jsem zhruba asi půl roku přímo supervizor, předtím jsem byl team leader a zjistil jsem
už za ten půl rok, že samozřejmě každý jsme individuální, každý jsme nějaká osobnost a tím, že mám 10 lidí pod sebou, tak vlastně vím, se kterým člověkem, jak můžu jednat, jak vlastně ten člověk bývá naladěn, jestli je to extrovert, introvert, co na něj platí, to je strašně důležité. Na někoho platí vlastně být třeba více hodný, na někoho více, řekněme, nechci říct to slovíčko zlý, ale takový... Asertivní. Asertivní, děkuji vám, ano. A samozřejmě, jak jsem říkal, každý je individuální a taky jsem kdysi v budoucnu v minulosti koketoval s tím, že mě baví jako přemýšlet nad uvažováním lidí. To znamená něco jako trošku do psychologie. Jo? Já jsem samozřejmě i navštěvoval vysokou školu, ač to byl úplně jiný obor, ale trošku mi koketovala ta psychologie a teďkom právě na téhle pozici to můžu skloubit business a tu psychologii, jo? Jakožto vedení lidí a já samozřejmě s těmi lidmi, jak jsem říkal, pracuji individuálně, na každého platí něco jiného trošku. Máte test silných stránek pro sebe udělaný, anebo ve firmě? Něco takového jsme samozřejmě dělali, ale teďkom dělal jsem to vlastně se supervizorkou, která byla přede mnou, protože já jsem předtím byl team leader, takže my jsme něco takového vymýšleli, psali jsme si o různých lidech, ale samozřejmě ty lidé se mi tam změnili a momentálně to mám de facto napsáno v hlavě. Jo, já opravdu mám, když si teďkom opravdu nad tím přemýšlím, tak mám pro každého takovou nějakou tabulku, jeho slabší stránky, silnější stránky, co na něj platí a podobně. Mám to tak trošku v hlavě. Mám tam 10 lidí, nemám tam 20. Kdyby to bylo 20 lidí nebo nějaké vyšší číslo, tak by to bylo samozřejmě horší. Tím, že mám 10 lidí, tak se mi vedou opravdu krásně. Jo, dá se to ještě na té osobní úrovni, že? Jo, když přesně, by bylo 50, přesně. tak už musíte mít nějaký systém, už budete muset tak, jak říkáte, jinak manažovat. Ano, s tím absolutně souhlasím. Jo, takže si myslím, že ten 10 pro jednoho člověka je tak nějaký, řekněme, strop, abych mohl udržovat někde nějakou tu vyrovnanou hranici mezi tím osobní částí a tou pracovní. Jo, já samozřejmě vím, že prostě máme tam třeba mladé holky, na ty platí něco jiného, než řekněme, nechci říct starší, ale prostě třeba na nějaké maminky, co tam máme, jo, tak taky vím, že s nima trošku musím jednat. Tak ono to samozřejmě mění. Ano. Je to poplatné tomu věku, že? Ano, přesně, situaci, přesně tak, životní situace, to tam určitě hraje velkou roli a samozřejmě potom, jak ten člověk samozřejmě je, jako jeho osobnost. Jakube, jestli jsem to správně pochopil, tak hierarchie na call centru je tedy operátor call centra, team leader a supervizor? Přesně tak, jak říkáte, já jsem vlastně začínal jako řádový operátor, bylo to někdy minulý rok, vlastně dokonce si pamatuju, že to bylo 2. ledna, takže vlastně jsem tam jakoby vkročil hned po Silvestru, začal jsem prostě tak hezky nový rok, novou etapou života. Minulý rok 2024, vlastně byl jsem asi 3 měsíce operátor call centra a poté jsem se vypracoval na team leadera, protože vlastně přede mnou byla supervizorka, byla úplně skvělá, fakt hrozně mi toho jako dala do té supervizorské pozice, strašně jsem se moc od ní naučil, to bylo úplně super, ona vlastně i to call centrum stavěla, když to řeknu z nuly, jo, a já jsem viděl, protože ona to začínala někdy v prosinci a já jsem nastoupil v lednu. Takže já jsem viděl vlastně stavbu toho call centra prostě od té nuly až po tu část, co máme teď. Já vlastně, abych, nechci se nějak chválit nebo něco, já jsem vlastně jenom převzal, jo, to call centrum a mou prací bylo už jenom to vypilovat k dokonalosti. Opravdu ta supervizorka, co byla přede mnou, tak udělala kus práce, za to klobouček dolů. Já jsem to schválně zdůraznil ten rok právě protože věděl jsem, že asi na call centru ten život bude rychlý. Ale že během 1 roku přeskočíte 2 pozice a hnedka se stanete supervizorem, anebo chcete-li vedoucím, tak to je hodně jako rychlý kariérní postup. A moje otázka, ještě kdybych to doplnil, tak dá se to, nebo je to aplikovatelné v celé extérii? Dá se takhle rychlý kariérní posun udělat v celé extérii, nejenom na call centru, ale třeba v obchodní struktuře a podobně? Tak zrovna v obchodní struktuře si myslím, že proč by ne, jo? Tam už za tu dobu, co tam jsem, tak jsem samozřejmě zažil, řekněme, obchodníky, kteří byli možná třeba ze začátku trošku podceňovaní, že jim nikdo jakoby nevěřil, říká, jo, tak ten tady moc dlouho nevydrží a teď je to třeba manažer, jo, takže jako u nás v exterii nemáme něco, že bychom tam byli takzvaně jako zaseknutí na jednom místě, to ne. To samozřejmě tam ten kariérní posun je. U mě byl teda trošku rychlejší, nevím úplně přesně, čím to bylo, nebo možná jako tuším samozřejmě, ale to by byla samochvála a to nechci.
Rozumím, ale tak my bychom to tak nebrali samozřejmě. Pojďme k tomu, jak vypadá klasický den běžného operátora call centra. Tak pokud se na to podíváme teda z pohledu operátora, tak vlastně oni by měli začínat 7:30. 7:30 by opravdu měli být zalogováni takzvaně v systému. Dle směrnic by tam už samozřejmě mělo být 7:20, aby nastartovali počítače a podobně. Já jsem tak trošku hodný, bych řekl, až zbytečně a nechám je klidně ještě 7:31, ať si tam ještě někdo dovaří kavčo a podobně. Poté samozřejmě přijdu na to call centrum, protože já většinou je vítám už na recepci, mám to takové osobnější, jo, opravdu sedím ráno na recepci a chodím už na 7. Ať nemusím tak chodit na 7, hned ráno si všechno připravím, aby bylo na 7:30 připraveno a abych prostě jim rovnou mohl říct, co se bude dít. Přivítám je už na recepci, přijdu vlastně o půl na call centru, všechny je tak pozdravím kolektivně a když si všichni dovaří kafíčko a podobně, tak samozřejmě si rozebereme, co budeme dělat. Jo, já jim vlastně řeknu, ty budeš mít například, teď si vymyslím, Ostravsko, ty budeš mít Olomoucko, ty budeš mít Prahu a podobně. Řeknu jim samozřejmě i vyhodnocení minulého dne, to je totiž pro ně strašně důležité. Je důležité lidi nejenom vést a vlastně někde pořád hnát kupředu, ale také je samozřejmě chválit. Takže když je ten důvod, což teď musím zaklepat, že teda opravdu je, tak je pochválím za ten předešlý den, rozdělíme si práci a 7:45 jdeme volat. To znamená, operátoři od 7:45 vlastně už vědí, jaký mají směr, vědí, co se bude dít ten den a normálně volají. Poté ve 12 zhruba jdeme na společný oběd. Já jsem rád, že obědváme společně, protože vlastně u toho oběda se tak trošku víc poznáme osobně, jo? Že si opravdu pobavíme tak, co děti, jo? Co si dělala minulý den a podobně. A poté samozřejmě máme půlhodinový oběd a poté jdeme zase volat. Pokud by nějaký operátor, což se děje prostě běžně, něco se stalo, že já nevím, klient byl nepříjemný nebo nějaká pro ně neřešitelná situace, tak já samozřejmě okamžitě přiběhnu, snažím se to vyřešit, ať je to třeba systémový problém, tím myslím počítač, software, hardware, cokoliv, nebo nějaký nepříjemný klient. Pokud je to nepříjemný klient, tak je pro mě strašně důležité, abych se opravdu vlastně na toho operátora zaměřil a snažil se ho naladit zpátky na tu pozitivní notu, protože my si opravdu na našem call centru držíme takovou velmi pozitivní energii. Jo, já se snažím, já říkám vždycky i těm nováčkům, asi tady nikdo nepůjde jako vyloženě s úsměvem, to se těším do práce, ale pojďme si to udělat příjemné a já se snažím jim to udělat příjemné a například třeba už půl hodiny před koncem směny, tak je zastavím, když už ty výsledky mají, zastavím je, opět si to probereme, co se dělo ten den, samozřejmě zase pochválím, když je za co a zhodnotíme ten den. A taky jsem zjistil, že je důležité nekončit vlastně tu pracovní dobu prací, ale rád končím nějakou osobní věcí, jo? Že se zeptám, tak co, Nikolko, co budeš dělat dneska? A aby si vlastně odnesla z té práce, protože většinou lidé, i když se s nima bavím v hovoru, tak si zapamatují de facto poslední 2 věty a tak to je i s mýma podřízenýma. Oni si zapamatují de facto to, co si odnesou z té práce domů, tak je zhruba asi poslední půl hodina. Takže tu poslední půl hodinu udělám pro ně nějakou takovou jakoby volnější, když už mají splněno a pobavíme se klidně i o těch osobních věcech. To mi přijde úplně jak z jiného světa, když vás poslouchám. No není to ten korporátní svět. Ano, není to takové to striktní, že nadiktování, tabulky, KPI, ale přece jenom asi nějaká KPI máte, nějaké ukazatele, které sledujete a za které možná chválíte ten druhý den, anebo říkáte, tady musíš přidat. Jaké to jsou? Přesně tak vlastně. Tak jak už jsem dneska zmínil, tak my nejsme žádné prodejní call centrum, vlastně domlouváme jenom schůzky našim obchodním zástupcům a samozřejmě ti operátoři musí mít samozřejmě splněné takzvaný týdenní cíl. Jo? My to máme rozdělené na týdny a je to z toho důvodu, protože kdyby jsme to měli po měsíci a je začátek měsíce a tomu operátorovi se nedařilo, tak on už by byl vlastně vynegován po zbytek měsíce, protože by řekl, už mi ujel vlak ten první týden, už vlastně se nemám úplně důvod snažit, takže my to máme rozdělené po tom týdnu. Vlastně za týden by měli domluvit alespoň 30 schůzek, za což to samozřejmě dostanou svou prémiovou složku. Pokud domluví více schůzek, tak je to samozřejmě o to lepší, nejenom pro ně, protože dostanou více samozřejmě větší prémiovou mzdu a potom mi plní vlastně nebo přeplňují i ty KPIčka a já jsem spokojený, protože potom na poradě
jdu vlastně jako se zdviženou hlavou a nemusím se bát, že bych prostě se musel stydět za své oddělení. Takže ano, KPIčka máme. Jedna část je počet domluvených schůzek za týden a druhá část je vlastně na denným sledu počet hovorů. Ten počet hovorů není úplně pro mě tak důležitý, když mají to plnění. Jo? Kolik takových hovorů musím udělat? Tak mělo by to být zhruba aspoň 50 spojených, to je to minimum. Ono to nějak vychází, já budu dneska rozdělovat určitě vytočené hovory a spojené hovory. Těch spojených hovorů bývá někdy 100, někdy 150, někde v tomhle rozmezí se pohybujeme a z toho by mělo vzejít těch 50 až 80 spojených. Jo? Z těch 100 až 150 vytočených je to 50 až 80 spojených. Samozřejmě, pokud se tomu operátorovi nedaří, třeba ti lidé mu to tolik nezvedají, tak logicky by měl mít více vytočených, protože nestráví v tom hovoru tolik času. Ano. A já to samozřejmě poté sleduju, nebo prostě celý den to sleduju, mám pořád před sebou vlastně takový graf a pokud někdo má málo hovoru, tak je to vlastně i moje práce, samozřejmě hned zjišťuju, kde je ten problém. Jo? Snažím se to nenásilnou formou, jo? Musíme, jak jsem říkal, s těma lidma jednat prostě s každým trošku jinak. Většinou tam mám teda dámy, ty jsou trošku, nechci se nikoho dotknout, ale takové citlivější, je třeba s nima zacházet trošku jinak, než třeba někdo by mohl se mnou. Já si to tak neberu a snažím se jim vlastně vysvětlit, hele, máš málo hovorů, já třeba ani si toho ten člověk nevšimne, já se postavím za něj a tak nenápadně koukám, kde je ten problém. Jestli třeba dlouho se vlastně baví s tím klientem na lince, jo, protože naše hovory jsou krátké, úderné do 2 minut a když vidím, že se tam 5-6 minut vlastně vybavuje, tak to není to, co po něm požaduju. Pokud to má samozřejmě nějaký důvod, klient se na něco vyptává a ty otázky jsou věcné, tak ano. Ale nemůže mít jako 6minutový hovor, že se tam bavíte ve stylu, tak co děti a tak. Ano, to o tom to nejde. To být prostě ano. A nebo třeba teďko minulý týden jsem viděl, že kolegyně zbytečně dlouho vyhledávala, jo? Že prostě tak jsem nenásilnou formou jí řekl, hele, já ti dám tip, jak se vyhledává trošku rychleji, říkám, vůbec tady se nedívej na tyhle věci, tebe zajímá vlastně jenom tohle a zbytek tě nemusí zajímat nějaká historie, co se tam vlastně kdy dělo, čím se zabývá, jo, jestli já nevím, jestli dělá něco se železem, nebo jestli dělá, já nevím, něco se dřevem, to mě nezajímá, jo. Má provozovnu, platí pro něj BOZP, platí pro něj PO, je to vlastně podnikatelský subjekt, volej. A když třeba mi řeknou, no jo, ale já nevím, co dělat, tak se ho zeptej toho člověka, jo, on ti to rád řekne, já nevím, jestli má zaměstnance, normálně se ho zeptej, jo, od toho tady jsme, neboj se, normálně se ho zeptej. A máte zaměstnance, máte provozovnu, a vlastně snažím se teď jsme v té fázi, že jsme se dostali na to plnění, kde bychom chtěli být a já se teď momentálně snažím to zefektivnit. To znamená zefektivnit rychlejší hovory a hlavně rychlejší vyhledávání. Ale jak jsem říkal, tak nenásilnou formou pokukuju, kde je ten problém. Ano. Když už ten problém nastane, tak pokukuju a snažím se jako jim dát takový tip. Jo, je to opravdu zdvořilý tip. Samozřejmě pokud by to nešlo zdvořile, s tím jsem se teda ještě nesetkal, většina jako mých podřízených jsou opravdu jako, že to chápou, co po nich chci, já jim to i vysvětlu, já se po vás nebudu nějak vozit, nebudu vám zbytečně stát za zády, když děláte to, co máte. Oni to teďkom opravdu jako chápou, takže nemám úplně nějakou potřebu se po nich nějak vozit, ale jak jsem říkal, i minulý týden jsem zjistil, že třeba kolegyně měla zbytečně málo hovorů, tak jsem zjistil, kde je ten problém. No zjistil jsem, protože úplně zbytečně tam vyhledával informace, které vlastně ani k ničemu nebyly, jo, v tom hovoru. Když už ona tu informaci chtěla vědět, tak proč se ho nezeptala? Rozumím. Prostě, a vaše role je nad tím držet takzvaně ochranou ruku nebo dohled, aby to všechno bylo efektivní. Určitě. Já se vás ještě zeptám, o dnešní mladé generaci se říká, že potřebuje mít smysl a potřebuje osobní růst v té činnosti, kterou dělá. Tak co se mladí lidé naučí u vás v Exterii? Tak, co se rozhodně naučí, tak už jsem dneska to zmiňoval, vlastně dost mladých mi třeba argumentuje s tím, že se bojí být třeba v nějakém větším davu lidí, jo? Proto jim je třeba sympatičtější naše call centrum, kde je 10 lidí oproti nějakému korporátu a naučí se vlastně komunikovat. Já si myslím, nebo jsem si jist tak trošku už za tu dobu, že mladá generace má opravdu problém komunikovat. Většina mi to zdůvodní covidem, jo? Že byli třeba
slečna mi řekla, já jsem celou střední nebo většinu střední byla na home officeu, nejsem zvyklá na lidi a já říkám, to nevadí, u nás to není žádný korporát, nebudeš se tady potkávat se 100 lidma a já tě naučím, jak komunikovat s lidma, jo? Pokud prostě si měla ten 4 roky nebo jak dlouho byl, nebo 3 roky covid, jako takovou, řekněme, stěnu mezi tebou a sociálním světem, tak já se snažím to odbourat. Je určitě pravda, že dnešní mladší lidé, než jsem já, neříkám, že jsem nějak starý, tak mají trošku problém s komunikací a se slovní zásobou. To jsem opravdu zjistil, málo lidí čte, jo, pro mě bylo prostě normální, já jsem ještě nejspíše ta generace, co četla toho Harryho Pottera a tady tyhle ty věci, takže já jsem docela četl a oni, řekněme, moc nečtou a mají takovou jako omezenější slovní zásobu a to se u nás naučí. Samozřejmě ten jazyk se mění, že? I čeština se vyvíjí, už je mnohem více těch anglicismů a nejsou to ani anglicizmy, které v jazyce mladých převládají, ale různé takové zkomoleniny, které pozoruju na svých dětech například, takže si umím představit, že to proniká i do pracovního světa. No, tak řekněme, mně je 30 a několikrát jako hledím, co jste to použili za slovíčko a já se od nich i učím, jo. Je to tak. Jako i já nejsem prostě jako tady nějaký tím, že jsem supervizor nebo vedoucí, že bych všemu rozuměl, já kolikrát jako nerozumím, o čem se baví, tak se jich normálně zeptám a oni tak trošku, máme velmi zdravou atmosféru, jo, já do nich rýpnu něco, Ježiši, co to je zase za slovíčko, nebo co to posloucháš za hudbu, jo? A oni mi to tak hezky vrátí úplně. To vy důchodci, vy tomu nerozumíte, ano, jo? Ano. A já úplně, hele, ale mě je 30. Důchodce nebo boomři se dneska moderně říká, boomři, že? ano, to jsem taky neznal tohle slovíčko a taky mi bylo vysvětleno. Ten boomer, takže naučí se prostě komunikovat u nás a nemyslím si, že by se měli něčeho bát, jo? To rozhodně ne. Jaké jsou největší nebo nejčastější mýty spojené s prací na call centru a jak byste je vyvrátil? Tak mýty. Já nevím, jestli já jsem úplně nestudoval nebo negooglil, jestli jsou nebo nejsou nějaké mýty. Slyšel. Možná jsem něco slyšel, jako spousta lidí mi třeba řeklo, ty na call centrum, jo, ty máš... Já mám prostě jako několik škol a tak a úplně ty jsi skončil na call centru, úplně nemrzí tě to a úplně nemrzí. To není nějaký mýtus, že by na call centru měli pracovat lidi, kteří nemají vzdělání nebo něco takového, protože vlastně na call centrum je strašně důležité ta komunikace a já vlastně říkám, že je opravdu důležité ta psychika, jo, nemyslím tím psychika samozřejmě toho jednotlivce, který volá, ale vlastně naladit se i na tu notu toho člověka na druhé straně. Zjistit, naslouchat jeho potřeby, to je strašně důležité opravdu na call centru naslouchat vlastně těm klientům, kterým voláme a pracovat s těmi informacemi, takzvaně rychle je vyhodnotit, jo, ten člověk mi řekne jednu větu a já už z té jedné věty vyhodnotím, jako jestli se s tím člověkem vůbec dá nějak kde ten pracovat. Člověk, kde se nachází, jo, že? Jak se s ním dá pracovat, jakým stylem se s ním bavit a vlastně ty informace, které mi ten člověk dá, tak jak s nimi naložit a nechci to říct obrátit proti němu, ale prostě použít je k tomu hovoru, aby mě to dovedlo k tomu vlastně tu schůzku samozřejmě domluvit, jo, takže... Naladit se na jeho vlnu. Ano, takže já si myslím, že na call centru by měli opravdu, nebo ne, že měli, ale nemůžete tam být úplně hloupý. Nechtěl jsem tohle slovíčko použít, ale možná si lidé myslí, že třeba lidé, kteří pracují na call centru, takže mají nějaké nižší vzdělání nebo něco takového a to bych chtěl vyvrátit. To rozhodně ne, protože musíte používat prostě mozek a jak jsem říkal, pracovat s těmi informacemi a to opravdu v řadech sekund, jo, rozhodovat se, jakým způsobem s tím člověkem budu hovořit, kde až můžu zajít, jo, já opravdu třeba, když jsem telefonoval, tak já jsem už třeba podle opravdu prvních 2 vět poznal, jestli s tím člověkem můžu zavtípkovat a kde až můžeme se posunout v tom hovoru, jo. A tím vlastně já jsem se ho naladil na tu notu, kterou já chci a my už jsme vlastně nediskutovali o tom, jestli má zájem, nemá zájem o ty služby. My už jsme pak jenom diskutovali o tom, v kolik se mu to hodí, jo, ta schůzečka a ten člověk vlastně kolikrát mi řekl, jo, vy jste tak příjemný, doufám, že přijedete vy. Říkám, ne, přijede kolega, ale ten bude stejně příjemný. Což je v podstatě emoční inteligence. Ano, Kdo má ano, vysokou emoční inteligenci, tak bude velmi úspěšný ve vašem oboru. Jo, takže prostě je to opravdu důležité, ano, ta emoční inteligence, kterou zdůrazňujete, tak aby ti lidé uměli jako použít, což někteří třeba nováčci ani nevěděli, že tady něco takového umí používat, až na tom call centru zjistí, že vlastně něco takového mají v sobě.
Ono, když si to tak převádím na offline svět, nebo na svět, ve kterém se pohybujeme, tak ono je asi jedno. Když člověk má takhle vyvinutou emoční inteligenci, zároveň je komunikativní, má rád lidi, tak de facto může být úspěšný v jakékoliv službě, kde se jedná s lidmi. A to může být například paní, která prodává někde na kase, ano, že? Ano. A když je znuděná, no tak se to odráží. Všichni to známe, všichni to vidíme a zároveň může to být právě na tom call centru, protože když mě zavolá někdo příjemný, tak já mám i tendenci se s ním bavit, poděkovat, a nebo když nebavit, tak poděkovat a prohodit s ním slušně pár slov, když je to takovej ten robotický přesně, hlas, jede naprosto jasně napsaný call script, je mu úplně jedno, kam volá, kdy člověka zastihl. Přesně tak, to vlastně i říkám nováčkům, aby se odlišili, protože já věřím, že my teda hlavně se zaměřujeme samozřejmě tím, že děláme BOZP, tak my nevoláme vlastně jednotlivcům, ale firmám, jo? A já říkám, teď si představ, vymyslím si nějaké jméno, Alenko, představ si, že máš firmu a tobě, kolik myslíš, že takových podobných telefonátů týdně budeš mít? Může to být třeba 6, může to být 16, může to být, já nevím, třeba 30. A tvůj úkol je odlišit se od těch dalších 30, jo? Takže opravdu prostě použij tam nějakou tou svou empatii. Samozřejmě, když je to žena a hovoří s mužem, nebudeme si nic nalhávat, je to pro toho muže, pro toho pana jednatele příjemnější. A říkám, klidně s ním zakoketuj, jo? To je úplně v pohodě, ale snaž se odlišit od těch jiných, jo? Dobrý den, fotovoltaika, máte zájem? Nic takového nechci slyšet u nás na call centru. U nás na call centru to opravdu musí být ten člověk. Já říkám, prodávej, když to, možná to vyzní špatně, ale prodávej sebe. Říkám, ty jsi velice pozitivně naladěná žena, tak nechci, aby si v tom hovoru zněla jak nějaký robot, jo? Říkám, jako by se zbavila se svou kamarádkou, to vlastně i tak trošku odhodíme stres z těch nováčků. Říkám, teď si představ, že na druhé straně je nějaká tvoje kamarádka a ty si s ní přece jenom chceš domluvit schůzku, jo? Tak to zkus, jako bys hovořila s kamarádkou. A většinou jako to takhle funguje, jo? Jakože je naladím na takovou tu prodávej sebe, jo? Jako prostě hoď tam úsměv, hoď tam je úplnou pohodu. My se tady teď dva spolu bavíme úplně v pohodě. Tak takhle stejně v pohodě se bav v tom hovoru s tím panem jednatelem. Odliš se od těch ostatních, jo, kde mají před sebou call script a já tomu říkám, někteří, všichni to známe taky, určitě vám někdo zavolal a někteří opravdu zní, když to přeženu, jak kdyby měli zbraň u hlavy, jo, a opravdu tak musí číst ten call script. To nechci, aby u nás na call centru bylo. My nemáme takovou atmosféru na call centru, máme tam pozitivní atmosféru, ta pozitivní atmosféra se automaticky musí převést do toho hovoru, ať vlastně řekněme, když to přeženu, tak toho jednatele vtáhneme k nám do call centra, převedeme na něj tu pozitivní energii a on pak vlastně se i sám rád popovídá s tou operátorkou nebo se mnou a de facto já chci, aby se vlastně i na tu schůzku těšil. Jo, my neprodáváme žádný nepotřebný paušál nějaké babičce nebo něco, my prodáváme službu BOZP a vlastně která je zákonem povinná a co si budeme, veškeré podnikatelské subjekty by to měly mít řešené. Jestli to mají nebo nemají reálné, to už je jiná otázka samozřejmě, ale jsou většinou pozitivně naladění, klidně se o tom s námi pobaví. Já musím říct a možná podat i takové svědectví, že vy nejste jediný, se kterým jsem ze společnosti Exteria natáčel podcast a ta firemní kultura se tak krásně line napříč celou firmou a různými odděleními. Od zakladatele přes HR, vedoucího obchodu až po vás. A vzpomínám si na ten předchozí díl, kdy jsme se bavili o firemní kultuře a říkám si, jak je právě důležité tvořit zdravou a takovou jako přátelskou firemní kulturu, protože ona se propíše i do těch obchodních výsledků a vy to jako krásně popisujete, krásně to svědectví dodáváte. Zeptal bych se ještě na to, jestli je práce na call centru a konkrétně práce na call centru Exteria zkombinovatelné například se studiem, anebo hledáte už hotové lidi po studiu, tak aby tomu věnovali opravdu. Tak budeme se bavit o Exterii obecně, nebo o call centru? O call centru Exteria. O call centru. Tak čistě teoreticky možná s nějakým dálkovým studiem by to šlo, ale pojďme si opravdu na rovinu říct, je to na HPP. Jo, takže opravdu buď to 8hodinová směna nebo 7hodinová. Možná teoreticky, jak říkám, nějaké dálkové studium by tam šlo, ale pokud by to bylo denní studium, tak prostě časově to nejde zvládnout. Samozřejmě to ne, ale nebráním se nikomu, nevadí mi, jestli ten člověk má nějaké zkušenosti, nemá nějaké zkušenosti. Já bych vám řekl rád z praxe, co se mi nedávno stalo. Přišla mi tam vlastně slečna 19 let po škole, neměla žádné zkušenosti
a celkem neměla ani moc slovní zásobu. Jo? Já jsem byl trošku s ní zděšený ze začátku, ale říkám, dobře, úplně v pohodě, nebudu hned jí dávat nějakou nálepku, od toho tady nejsem, zkusíme, co v ní je. Týden jsem se jí věnoval, ten první týden jí to moc nešlo, ona měla opravdu jako celkem chabou slovní zásobu, byla to taková ta echt ostravačka, jestli si rozumíme, ano. Jo, takový ten krátký zobák a říkám, ne, to takhle nemůžeš, zkusme to takhle a takhle, jo, dal jsem jí samozřejmě nějaké tipy, ale furt já ty lidi nechci měnit, jo, furt to byla ona, ale jenom jsem jí trošku jakoby zdokonal v tom vyjadřování. No a co se mi nestalo za 2 týdny, no byla to nejlepší operátorka u nás na call centru, jo, a byla prostě nepolíbená, neměla žádné zkušenosti, byla hned po škole. A co k tomu vedlo? Protože já jsem se na to chtěl zeptat, jestli se i někomu z týmu podařilo skopírovat nebo napodobit takový úspěch jako zrovna vám, že jste se z operátora call centra dostal až do role vedoucího a vy jste to teď trošičku popsal. Tak co k tomu vedlo? Co bylo tím X-faktorem? Jako myslíte u mě nebo u té slečny? Ne, u té slečny. U té slečny tak to těžko říct, jo. Ona, řekněme, já se snažím, vlastně to je i jedna z částí té adaptace, já se snažím, aby měli jakoby takový nějaký příjemný, já říkám, tak teď už umíš komunikovat, víš, co po tobě chci a teď tam dej nějaký ten svůj pozitivní vibe, jo. A ta slečna byla strašně pozitivní jako v soukromém životě a říkám, tak Simonko, a teď to dej do toho hovoru, říkám, ty jsi prostě strašně pozitivní žena, teď už máš i tu komunikaci naučenou a pojď tam vlastně dát tu svoji pozitivitu do těch hovorů. Jo? Přirozenost. Ano, děkuju, přesně tak přirozenost. Říkám, tak jak se tady bavíme spolu, tak pojď na toho jednatele. No, kdybyste to slyšeli, to byla prostě úžasná, jo? Ti lidi jako vyloženě čekali, že tam přijde za něma on a oni se úplně těšili. Jo, a přijedete vy? Ne, přijede kolegyně. Jo, a prostě našla v tom něco, kousek sebe do toho dala. Opravdu je důležité na tom call centru do toho dát kousek sebe. A ta slečna byla pozitivní, byla dobře naladěná, jo, jenom jí chybělo prostě ta komunikace, asi možná taky, já nevím, za covidu nebo něco, cokoliv, v tom se pitvat nebudu, ale prostě jenom jsme vyladili tu komunikaci, ona pochopila, co po ní chci, dej tam půl sebe, jo. Ona byla opravdu vysmátá, teďkom, jak na ní vzpomínám, tak úplně s úsměvem a úplně to tam prostě ti jednatelé byli s ní na větvi. Jo, oni si mysleli, oni vyloženě se těšili na ní, až ona přijede, takže dala tam ten kus sebe a to je to důležité. A to je možná právě to slabé místo ostatních call center, které jedou rigidně podle nějakého scénáře. Mm-hmm. A není tam dovoleno uhnout doleva doprava jenom to, co je napsané v tom scénáři. A přesně, kdyby tam existovala nějaká určitá benevolence toho, aby tam člověk se mohl promítnout, že, a realizovat, tak možná, že ty hovory by vypadaly jinak a vypadaly by tak, jak vypadají v Extery. To určitě, já vlastně to můžu i porovnat, jo. Když jsem byl v tom korporátním call centru, tak tam jsem dostal prostě, tady máš call script, tady máš argumenty a běda ti, jak to řekneš jinak, jo. Když jsme něco vlastně tam řekli jinak, než to bylo vyloženě napsáno, když jsme tam dali ten kus sebe, tak nás prostě za to sekírovali, jo. Kdežto u nás je to přesně naopak, jo. Já jim dám nějaký call script, a řeknu jim prostě, tady máš takzvaný muster, takhle nějak by to mělo vypadat, samozřejmě nebudu lhát, jsou tam nějaké povinné věci, které musí zaznít, jo, to hlavně to shrnutí hovoru, ale ti lidé u nás na call centru tím, že je jiné, tak vlastně já i jsem rád, když někdo mi řekne, hele, mně tohle nejde přes pusu, abych tam použil tohle mi je blížší a řeknu, super, jsem rád, že na tom takhle přemýšlíš, jen to tam dej, pojďme to vyzkoušet. Jo, já se rozhodně nebráním jako vedoucí call centra, že by někdo musel dělat tak, jak je to na papíře. Přesně chci úplný opak. Tady máš muster, to je jako tak, jak to funguje třeba mně, to by to tak nemusí fungovat. Dej tam kus sebe, klidně si ten call script vlastně uprav a i ty argumenty, jo. Ty nemusíš říkat tak, jak to říkám já, prostě hoď tam něco normálně ze života, jo, nebo co se ti prostě opravdu stalo. A úplně zase vzpomínám na tu slečnu, jak ona tam vždycky, koukejte, tak se na to společně podíváme, jo. A já jsem z toho tak ze začátku brečel, říkám, ježí, to funguje, ona tam prostě dává ten kus sebe, ten call script, co jsem jí dal, tak ano, držela se ho, ale prostě řekněme, že 60% nebyl ten call script, ale byla to ona a úplně prostě si je mazala na chleba. Já jsem nechápal, co tam předvádí. Takhle by to mělo vypadat nejenom na call centru, ale kdekoliv jinde, protože když tam není zohledněná ta osobnost konkrétního člověka, tak to nikdy nemůže fungovat. Souhlasím, zcela souhlasím. 100% a tak, jak si představuje. Ano, zcela souhlasím a u nás vlastně na call centru je ta možnost vlastně
se vlastně realizovat kus sebe, jo, dát tam něco, co já mám nějaký nápad, pojďme to zkusit, já se vůbec nebráním ničemu, já jsem naopak rád, když někdo přijde s nějakým nápadem, pojďme to dělat jinak, jo, pojďme to prostě, mám nějaký nápad, zkusme to, když to nebude fungovat, já jim hlavu neutrhnu, jo, zkusili jsme, tak je potřeba to vyzkoušet, když to nevyzkouší, tak člověk neví. Přesně tak a v tom korporátu to bohužel tam nebylo, jo, když se vrátím ještě k tomu korporátu, tak já jsem se tam opravdu cítil jako takový ten křečet k tomu kole, co prostě jako jenom běží a musí prostě běžet jenom rovně a nesmí z toho vybočit. U nás to tak není. Jo, u nás, když řeknu křeček, tak tady máš výběh a ten výběh je sice samozřejmě nějak ohraničený, ale křečku běhej si jak chceš. Jo, to jsem teď samozřejmě tak jako obrazně řekl, ale oproti tomu korporátu je to takhle, jak jsem říkal, jo, prostě já jim samozřejmě dám nějaký mustr, jak by to měli dělat, ale jsem rád, když použijou tam kus sebe, kus své duše. A Jakube, vy jste říkal, že na své kolegy nebo kolegyně čekáte ráno před prací, jdete společně na oběd, než skončí pracovní doba, tak je naladíte na to, co se stalo pozitivního a zároveň, co je čeká v tom dni mimo pracovního. Jak dál vypadá život ve společnosti Exteria? Máte nějaké team buildingy, společné běhy, dovolené, víkendy a podobně? Chápu. Tak začnu tím, čím jste skončil, to znamená těmi víkendy. U nás je, vlastně to byl i pro mě, když jsem nastupoval, obrovský benefit. Máme volné víkendy. Jo? Já jsem DJ, takže já se o víkendech věnuju DJingu a team buildingy samozřejmě nějaké máme. Například teďkom, nebo ne teďkom, ale pamatuju si, že jsme měli Family Day, ten byl velmi příjemný tím, že se zabýváme BOZP a požární ochranou a máme vlastně skvělého hlavního technika, fakt úžasný Jakub, tak nám vlastně připravil nejenom pro nás, ale tím, že to byl Family Day, tak klidně vlastně někdo si mohl vzít svou manželku, přítelkyni, děti, všichni byli zváni a udělali jsme si to takzvaně jakoby hezké, jo? Byli jsme u nich na hasičské zbrojnici, samozřejmě já si pamatuju i jak jsem byl dítě, tak vlastně jako dítě jsem měl rád tady tyhle ty hasičské věci a tak, takže náš hlavní technik to tam všechno vybalil před těma dětma, děti měli z toho obrovskou radost, jo, my jsme se tam vlastně seznámili s těmi rodinami, jo, já jsem třeba nevěděl, jak je úplně fajn od kolegyně manžel, jo, takže jsme si tam úplně sedli, pokecali jsme, já třeba mám rád hudbu, zjistil jsem, že on taky, takže jsme se tam bavili třeba o metalové hudbě, takže jsme se ladili a úplně jsme se poznali z jiného úhlu, než jenom z toho pracovního. Já jsem poznal jejich rodiny, ty děti tam skákaly, byly úplně nadšené, vůbec jako to jsme nebrali nikdo jako práci a nebylo to ani mimo pracovní dobu, bylo to v pracovní dobu, pan majitel nám to všecko vlastně připravil, i vlastně náš kolega z PR nám všechno připravil a děti měly z toho radost, já jsem poznal své kolegy i trošku z jiné stránky, a tohle se mi líbí, jo, my jsme rodinná firma a ta rodinná atmosféra tam prostě na vás dýchá prostě z každého rohu a to je to skvělé oproti tomu korporátu. A z vás to čiší. Blížíme se do samotného závěru našeho rozhovoru, my si myslím, že bychom se mohli povídat ještě další hodinu nebo 2. Určitě. Jaký by měl být ten hlavní motiv člověka, který by chtěl dělat v Exteria nebo na call centru? Tak motiv. No tak budu zase pokračovat, jo. Zase prostě je tam ten rodinný vibe, rodinná atmosféra, takže zase je to prostě určeno pro někoho, který už třeba jako já měl dost toho korporátu. Jo, měl prostě tady těch, řekněme, prostě škatulí, už plnou hlavu a podobně, takže u nás je to opravdu o tom rodinná atmosféra, ten biznis je opravdu jakoby férový, netlačíte někomu něco, co nepotřebuje, to se mi líbilo, to bylo vlastně jedna z věcí, proč jsem z Exterii jako zůstal, jo, proč jsem vůbec zase na té Exterii jako šel dál, jo, protože jsem řekl, tohle mi dává smysl, opravdu BOZP a PO mi dává smysl, není to něco, co někdo nepotřebuje, takže motivace je prostě pojďte k nám, bude tady příjemná atmosféra a když to přeženu, když budeš dělat to, co máš, tak budeš mít klid a samozřejmě čím více si navoláš schůzek, tím více ti proplatíme na té prémiové mzdě. Takže všichni, když řekne se slovo motivace a práce, tak si představí ty peníze. Nebudu lhát, ty peníze tam taky jsou a u nás je to skvělé, že vlastně ty výsledky, to znamená ty své peníze, můžete ovlivnit jen vy sám. Jo, ten operátor, záleží na něm, kolik on si navolá schůzek, jestli chce nebo nechce. On si to sám může ovlivnit, takže vlastně sám ovlivní svou prémiovou mzdu
a nebude to žádný korporát, kde bych mu stal za zády a říkal, to je špatně, vezmu ti 5 kilo z výplaty dolů. Nic takového u nás není, takže ta motivace je prostě, když vím, co mám dělat, já to říkám vlastně, někdo se mě ptá, když jdu na poradu, jestli mám strach. Já říkám, no tak jako ne strach, mám respekt, ale já vím, co po mně majitele chtějí a já tu svou práci jsem udělal, myslím si, svědomitě, takže já jim jdu předvést vlastně výsledky své práce, tak proč bych měl mít strach? Já vím, co po mně chtějí a to, co po mně chtějí, tak jim vlastně předám, jo, a ukážu jim ty výsledky. A tak samo, jak já jdu na tu poradu k vedení, tak samo vlastně moji operátoři si řeknou, já jsem předvedl svůj výsledek, myslím si svědomitě, že jsem ho odvedl na 100%, budu za to patřičně odměněn, co chci víc a hlavně je důležité, když vlastně máme třeba do 16:00 a já říkám 16:01, vás nikoho nemusí zajímat, co se dělo v práci, vypuste to, jo, vyčistěte hlavu a máte klid. To je zase i oproti korporátu, já vím, že kolikrát jsem přišel z korporátu a ještě mi ten šrumec jel v hlavě a u nás to tak není. U nás je ten klid, jo? I když to přeženu, udělej si svou práci, my tě za ní patřičně odměníme a ty máš klid. To si myslím, že to je skvělé. Začínám vám závidět. Teď už zbývá jenom poslední věc. Myslím si, že vy jste to posluchačům a divákům patřičně prodal a kdyby chtěli svůj pracovní život a osud spojit právě s extérií, tak kam by se vám měli ozvat? Tak samozřejmě na našich webových stránkách www.exteria.cz, tak tam určitě je vlastně kariéra nebo záložka kariéra, tam není problém se kdykoliv ozvat, nebo samozřejmě naší HR komunikovat, zase určitě její e-mail nebo telefonní číslo bude na stránkách, a nebo kdyby někdo se v tom jako vyloženě nechtěl pídit, na exteria.cz opět najde třeba i klidně číslo na recepci, zavolá na recepci, řekne, jo, tohle se mi líbí, chtěl bych s vámi spolupracovat, domluvme si schůzku, ať je to prostě asistent call centra, nebo obchodák, nebo prostě cokoliv jiného, tak my jsme otevření samozřejmě spolupráci a jsme rádi, když máme kolem sebe lidi, kteří tomu věří a jdou vlastně v té cestě s námi. Přátelé, viděli a slyšeli jste to sami. Pokud hledáte nové zaměstnání, které dává smysl, zároveň má i rodinný přesah a velmi silnou rodinnou firemní kulturu, tak Exteria je to pravé místo. Věřím, že jsme vám dneska poodkryli alespoň část toho, jak call centrum funguje, a pokud se chcete dozvědět více, Jakub Machálek jako hlavní host a vedoucí call centra a společnost Exteria. Mé jméno je Jiří Kratochvíl, měl jsem tu čest moderovat dnešní podcast a věřím, že to nebylo naposledy. Sledujte nás dále. Mějte se krásně. Nashledanou.